akcie ČEZu se na začátku září odrazily ode dna a za poslední dva týdny vyrostly zhruba o 20%, což bylo způsobeno z velké části zlepšením sentimentu na trhu s elektřinou, kde ceny elektřiny za stejné období vyrostly asi o 8%. To bylo jednak díky zlepšujícím se makrodatům přicházejícím z Evropské unie a jednak díky spekulacím na to, že po volbách v Německu, které budou 22. září, by mohlo dojít ke snížení dotací na obnovitelné zdroje, což by mělo pozitivní dopad na bilanci nabídky a poptávky na trhu s elektřinou. Druhým významným důvodem pro růst akcí ČEZu podle nás bylo jeho již velmi nízké ocenění, kdy předtím, než začal růst, byl oceněn asi na 9násobku zisku pro rok 2015. A když se podíváme na střednědobý dividendový výnos, tak ten podle nás byl již na úrovni 6,5%. Oba tyto ukazatele byly výrazně zajímavější než u srovnatelné konkurence. Nicméně, když se podíváme do budoucna, tak si myslím, že pro nejbližší týdny už ČEZ svůj potenciál víceméně vyčerpal. Jednak jeho ocenění se vrátilo nad 10násobek očekávaných zisků střednědobých. Dividendový výnos pak je podle nás pod 6%, což je zhruba odpovídající ocenění. A když se podíváme na ceny elektřiny, tak ty po tom posledním nárůstu již opět umožňují ziskovou produkci z černouhelných elektráren a přitom výhled na příští dva roky je stále takový, že na trhu bude nadbytek kapacit, takže není důvod, aby ceny elektřiny šly nějak výrazněji výše. To by mohlo být způsobeno pouze v případě regulatorních zásahů na trhu s povolenkami CO2, které očekáváme koncem roku, tak tam by ještě nějaký mírný potenciál pro ceny elektřiny byl. Pokud se podíváme déle, za horizont několika týdnů, tak pro ČEZ bude především kritický výsledek voleb v České republice a to, zda budou zavedeny speciální daně, tak jak se o nich mluví, na energetické, telekomunikační a bankovní společnosti, což by samozřejmě bylo negativní. Další taková velká nejistota je, zda ČEZ bude dostavovat elektrárnu v Temelíně nebo nebude, případně zda ji bude dostavovat s nějakým partnerem, nebo jestli dostane garantované výkupní ceny pro produkovanou elektřinu v tomto zdroji, nebo jestli by případně tu elektřinu prodával běžně na trhu. Takže je tam spousta nejistot a i proto si myslím, že akcie ČEZu již v nejbližší době nějak příliš neporostou.